já jezdím na Benedikt, že tady se mi hrozně líbí prostředí, jsou tady milí lidi a hlavně se tu scházíme taková parta, která je částečně stála a pak sem jezdí i občas nové tváře, tak si vyměňujeme ty umělecké zkušenosti a pak to zhodnotíme na té výstavě společný, která probíhá na závěr. Je to spojený i s aukcí obrazů a hlavně od těch diváků dostáváme i zpětnou vazbu k tomu, aby jsme věděli, že to, co děláme, má smysl, nebo jestli je to dobrý, nebo jestli to není dobrý, takže sklízíme jak pochvalu, tak kritiku, ale i od kolegů, ale i od těch diváků, tak si myslím, že je to dobrý právě tu zpětnou vazbu mít. A to prostředí je tady hodně inspirativní, tak si to užíváme a to malování jde úplně samo od sebe. Tak téma vždycky přichází až s okamžikem, kdy začnu rozlívat barvy po tom plátně. A já loni jsem začal takový téma, že jsem hodně přecházel do abstraktních jako poloh, tak jsem vlastně chodil s plátnama ven a dělal jsem v plenéru a mně se to i zalíbilo. Proto jsem si letos objednal hodně veliký plátna, takový větší formáty. A myslím, že to téma bude takový trošičku abstraktní, protože si v tom obraze každý divák potom najde to, co chce. Takže jak vnímám Benedikt? Já Benedikt vnímám jako velice zajímavý setkání lidí, protože každý umělec tady tvoří nějaký svůj svět. A pro mě je to trošičku, jakože můžu pozorovat okýnkem ten jeho svět. A tak je to pro mě ohromný obohacení. A je to pro mě i jakoby inspirace nebo zpětná vazba, jak se jinak dívat na svoje okolí a tak. Kolik automobilů a převodovek letos vznikne? No, přiznávám se, že letos jsem se moc nepřipravila na převodovky a na automobily, ale nějakou zálohu sebou mám, třeba pár koleček z převodovek, takže možná něco vznikne, ale já jsem vždycky jedu tak jako, snažím se mít mysl otevřenou a co přijde, to přijde.